My jsme strážci této podzemní říše a vy jste svou přítomností znesvětili naše pohřebiště. To je jediné místo, které nebořbily vrstvy času. Pod kameny tam uložený mistí naši předci. Za vaše pošetí ospásný místí hned krest. Z labirintu ulic našeho města se jednak nedostanete. Snažíme bývala kdysi vznešeno arabskou společností, pišnící se svou kulturou, bohatstvím a dobrými obchodními vztahy. Naše město bylo ideálním místem pro život, ale nic netrvá věčně. Svět kolem se začal měnit a spolu s nimi i společenské hodnoty, které jsme již nemohli dále zastávat. Pomalu jsme tak upadli v zapomnění. Nyní je naše město mrtvé a ty jsi jediná, která o nás ví. Jdi a uchovej o nás vzpomínku, alespoň ty. Jo. Jo. Skupina cestovatelů hlásila objev zaniklé civilizace.